Kopřův 1426. Přijat do floty jako doprovod. Vislisandra 1426. Morbidní tlouška neslučitelná s bojem. Možná mentální choroba, potenciální magické schopnosti. Záznamy profesorky Jači o studentech. Minulých dílech jste slyšeli. Jirk už sedí za stolem, říká, Lisandra, už jsme se nemohli dočkat. Přijde jen pardon. Budou zesíleny patroly po škole. Dávejte si velký pozor, abyste dodržovali večerku. Jedna z mých kolegyň bohužel je nezvěstná. Budeme rádi za jakékoliv informace, které k tomuto můžete mít. Prosím, stavte se za mnou pohodně, kdybyste něco měli, samozřejmě proběhne to v naprostém soukromí. Paní profesorko, můžu s vámi mluvit? Paní profesorka Jači mě v pondělí v noci pozvala do svého kabinetu. Byla tam cítit ameruňková vůně a včera večer jsem tu stejnou vůně cítila na fině. Je tam ještě něco, cokoliv, co bys mi mohla říct? Ne, to je všechno. Bych se chtěl jít zeptat profesorky Apolony. Všechno to navleču na něco, co mi v té hodině třeba nebylo úplně jasného, nebo pokud mě bylo jasný všechno, to je asi docela možné, že mi bylo jasný všechno, tak na nějakou doplňkovou informaci. Paní profesorko, chtěl bych se vás zeptat na práci s chemickou strunou. Je někdy možné strunou švihat povrch elixíru tak, aby se zlepšila jeho parvící vlastnost? To mi přijde jako docela pokročilá magie, ale ano, je škola, která se věnuje přesně tomuto. Opravdu ten fyzikální dopad může změnit vlastnosti toho elixíru, čili musím potvrdit, že ano, ale to je něco, k čemu se dostaneme až třeba za měsíc. To je velmi vzrušující, tak se na to moc těším. A mimochodem, profesorko, jsem opravdu rád, že paní ředitelka Latači změnila politiku školy a že začala přijímat uprchlíky z plání. To je skvělá zpráva. Co prosím? O tom jsem neslyšela. No, prý už přišla první nějaká elfka, že byla vpuštěna dovnitř, tak hádám, že to je jenom první z mnoha dalších uprchlíků. Nebo tak jsem si to aspoň vyložil já, tuto zvěst. Skutečně? O tom já nic nevím, ale já paní ředitelku velice podporuji v její politice uzavření školy a velmi bych se divila, kdyby byla porušena pro nějakého uprchlíka. No, já jsem to na vlastní oči neviděl, ale dost ze studentů a snad i profesorů, ano. Do školy přibyla nová elfka. Nějaká elfka, to je jediné, co o té ženě dovedu říct. Vy o tom nic nevíte? Profesorka Apolony se zavračí přemýšlením a řekne, opravdu nevím, budu se muset optat. Ale jak říkám, překvapuje mě to hodně. Jestli se to nějak vysvětlí. Tak vám děkuji. Ne, není záčkou břuchu, vidíme se na další hodině. A profesorka Apolony vyrazí z laboratoře někam ke schodům dolů. Míří směrem k učebně, kde bude další hodina? A to ne právě. Tak já jdu za ní. Dobře, chceš ji jakoby sledovat? No jasně. No, tak si asi budeš muset hodně na kejklíře. To je mi jasný, kejklíře mám nula. Tak pojďte kostičky, choďte devítku. 10! Juhu! 6-4. Kubřuch je tentokrát profesionál a očivně se hodně naučil od Lisandry. Každopádně profesorku Apolony ani nenapadne, že by za někdo šel. A dojde teda o patroníž, což už je nějaký sklepení, kde je spousta zamřížovaných dveří. K jedním dojde, odemkne je a vejde dovnitř. Večer si zapamatuju, co je to za dveře. A jak bych se to uvnitř jako skladiště. Jo. A učebna, malá místnost na košťata. Asi to bude celkem prostorná místnost, nemá vedle sebe hnedka další dveře. Není to prostě nějaký kamrlík, no. Ale žádnou hodinu jste tady v podzemí ještě neměli, takže nemůžeš říct, jestli jsou to učebny vůbec. Chci se podívat klíčovou dírkou dovnitř a pečlivě naslouchat. Aha. A ještě než dojdeš ke klíčové dírce, tak slyšíš zevnitř nějaké jakoby mechanické zvuky.
nějaký jakoby šustění. Když nahlédneš dovnitř, tak se ti naskytne zajímavý pohled, kde ve velmi málo osvětlené podzemní místnosti je spousta vysokých předmětů, přes který jsou přehozeny nějaký plachty. A úplně v zorném poli profesorku Apollony nevidíš. Dobře, bedlivě poslouchám, zvlášť poslouchám, jestli se neblíží kroky, ať už no. z té místnosti nebo odinut. Mám připravený ústupový plán pro případ, že by se blížila profesorka tak jakoby z té druhé strany, takže bych někam skočil. Každopádně dál naslouchám ty zvuky, jestli mi to něco nepřipomíná a sleduju všechny ty předměty, jestli z nich nevykukuje třeba kus lučiště, že by to byly velký oblíhací stroje, nebo kus ruky, že by to byly golemové, nebo jestli jsou všechny v nějaké vzájemné souvislosti, jsou mezi nima táhla, že to je nějaký velký orloj nebo něco takového. Jo, tak jako nějaký prostě dobývací stroje to určitě nejsou, na to je to moc malý. A ani nejsou spolu spojený. Nicméně třeba po minutě dvou poslouchání mechanické zvuky zesílí a blíží se den kroky profesorky Apollony, ale i něčeho těžšího. Oh shit, hodina robotiky, jasně, jasně, to dává velký smysl. Zdrám. Dobře, to asi nebude problém. Určitě se dostaneš ke schodům dřív, než se vůbec dveře odevřou. Chtěl bych jakoby postupovat směrem k učebně, kde máme tu robotiku. Nicméně, kdyby se mi podařilo nenápadně zahlídnout ten kráčící stroj, tak by to bylo nejlepší. A to myslím, že asi můžeš. Spatříš impozantní příklad velmi vyumělkovaného golema, který převyšuje profesorku Apollony, minimálně o hlavu. A je to taková štíhlá keramická pozlacená práce. Samozřejmě detaily nevidíš úplně, ale je jakoby velmi souměrný, není to prostě ta figura z hlíny poplácaná někde v kanále, nebo tak si to vždycky představuju toho golema pražskýho. Tohle je taková lepší práce, no. Dobrá, kašlu na to a jdu na hodinu robotiky normálně. Jasná věc. Když dorazíš do lavice, tak Kostarin ti věnuje opět křivý pohled. Očividně se mu nelíbí tvoje nedochvilnost, ale přitom hodina začíná až za pár minut. A Kostarin si teda vyndá, nebo vlastně už tam má rozložený nějaký malý párečky a láhev s mlíkem. To posereš, akorát řeknu, dál mu nevěnuju pozornost. Jakmile Kostarin dojí párky, tak ten balící papír nějakým způsobem přistane na tvojí půlce stolu. Vytáhnu řeznický nůž a přibodnu ho k lavici. Kostarin se snaží nedat najevo, že ho to vyděsilo. Já Kostarina úplně ignoruju. Super, tak si z toho ani nevšiml nejspíš. A to už asi přichází do učebny ne profesorka Apollony, ale ten golem právě. Toho taky ignoruju. A... úplně je mi to jedno. Tak jak jsem viděl, jakoby my ve složení tímhletím podpíráme vykladící se stoly, jako to mě nemůže oslnit vůbec. Nevím, jestli jako ve složení možná tyhle vlastně exempláři mají jenom ty nejmajetnější. Jo, jakoby asi jo, ale nedám znát. Já samozřejmě, až bude někde v mým zorným poli, tak si ho budu velmi pečlivě prohlížet. Protože golemové je to, co mě fascinuje na světě úplně nejvíc. Možná ještě víc než oheň. Dobře, tak kobřuch marně skrývá své zaujetí a se je tím golemem. Možná mu usteče slina. To by mohlo. Protože je to fakt luxusní. Obličej vykládaný drahokamy, panel na zádech nebo na zátylku, kde tušíš nějaký prostor po ten šem, je zamaskovaný tak dobře, že vůbec nevidíš, jako kde by se to nacházelo v tom stroji. A možná ti unikne, když profesorka Apollony začne mluvit o golemovi a dozvíte se tak nějak, že na konstrukci vlastních golemů dojde až někdy později a že úplně ty nejzdařilejší kousky se ukládají právě do nějaké místnosti ve sklepě, ale že teďka na tomhle tom golemovi vám předvede prostě ty základní věci, jak to funguje, jak je stavět, jak to zpracovat a pak teda má trošku promluví i o tom programování těch golemů, protože to je tady na Fortě určitě disciplína, kde se snažíš jakoby zbyt asi byla dobře placená práce, prostě v podstatě nějakým, jakoby, nějakou formou kódu jim programuješ ty příkazy, aby byly sice jednoznační, ale mohly dělat komplexnější věci. Což jak víme, golemové základně jim chceš dávat co nejsnažší instrukce, aby nic neobrátili proti tobě. Jasně. A s nimi spojený mechanický bod na bojovníka, protože je opravdu důraz na to sestavování z té hlíny. Hodně chci uspět. Soustředím se a... Můžu si zaplatit přesně? Můžeš si zaplatit přesně. Tak já si platím přesně. Za jedno tělo, takže hážu třema kostkama.
Ne! 4 a 4 je 8, jsou dvě větší. Ne! No. Tak to mi taky zamrzelo. Tak a já mám v tuhle chvíli 4 jizvy, jednu tělesnou ze škrábané ruce a 3 duševní, popálené prsty na pravé ruce, šálí mě zrak, zarudlé oči. No, podle mě nejvyšší čas zajít si ve volnou hodinu na ošetřovnu a zjistit, co by s tím šlo dělat. Nicméně já si teda udělím tělesnou jizvu velikosti 1 a vyčerpám se a bude to namožená záda, bolavá krční páteř, tak. Protože jak jakoby furt otáčím hlavu, tak se jakoby kroutím a třeba svým postojem dávám najevo, že mě to nezajímá, ale přesto jakoby se koukám, tak mě zkrátka začnu hrozně bolet záda. No tak jo, tím pádem dostaneš další XP a i tato hodina skončí. Chtěl bych zajít za Latači a požádat jí o konzultaci na dnešní odpoledne. Od 1 hodiny, já doufám, že nám do toho nevleze nějaký plán. Jo, jinak mám až večer plno. Tak jo, to bych si přál. Dobrá, čili vyrazíš do ředitelny. Myslím si, že ale někdo tě tam jakoby vyhlíží v tom okolí, protože určitě musíš podél knihovny a nahoru. A určitě tě tam zastaví Vasia v nějakém bodě. Vařící se jako úplně vyplašeně. Myslel jsem na ní. Dokonce jsem chtěl i ohlásit, že kdybych cestou viděl Vasiu, tak za ní zajdu, abych jí sdělil ten svůj objev v knihovně, ale neřekl jsem to a nevadí to, protože to stejně dopadlo dobře. Čili za ní přijdu, spokojeně ji chytnu za ramena, začnu s ní třepat. Myslím si, že jsem pokročil, Vasio. Potřebujeme najít sochu Edimy a měla by být tam a tam. Dobře, dobře. Ale kde se flákáš? Já tady koukám na ten stín, ještě to stihnem. No jistě. Po 2 hodině robotika. Tak jdeme. No pojď. Vasia má na tom mostíku vyčarovaný kamenný křeslo. Z nějakého důvodu. Očividně tam kempila nějakou dobu, má tam deku, nějakou knížku. A teď teda slavnostně ukazuje na tu věž. Objevila jsi něco? No podívej se, kam padá ten stín. Podívám se, kam padá ten stín. Stín z té jižní věže teda ukazuje na nějaký okno na velké ředitelské věži, za nímž tušíš knihovnu. Na jedno konkrétní okno, jo? Ano. Pečlivě si ho zapamatuju. Vasia se na tebe dívá takovýma těma velkýma očima, plnýma očekávání. Víš, co je to za okno? Knihovna? Asi? Správně. A co je v takové knihovně? Veškeré vědění lidstva? Správně. A taky cíl naší příští výpravy. Dobrá práce, Vasio. Děkuji. Začervená se. Plácám jí po rameni. Ty jsi zrudla jak vařený vepř, neblbni. Dobrá práce. Oh. Tak, chodíš na tanatologii? Tanatologie? Ne, bohužel. Ten kurz budu mít až příští semestr, myslím. Na medicínu? To také ne. Na informační vědu? Ať je to, co je to? Ne, bohužel. Tak to už se asi neuvidíme. Zbohem, Vasio. Chci říct, vyrazíme pak do té knihovny, ale já mám teďka schůzku s přáteli a oběd. Dobře. Nemůžu tě vzít sebou, ale neplač pro mě. Ještě se potkáme. To jsem ani nechtěl, jako břuchu. Ale děkuji za nabídku, kterou si okamžitě vzal zpátky. Děkuji, že na mě takhle myslíš. Myslím. A tu výpravu teda uděláme kdy? Pošlu ti dopis. Dobře. Nebo tě potkám někde tady, nebo tam, kde bydlíš vlastně ještě jednou? No, bydlím v koleji knihy, nebydlíme moc daleko od sebe, tak. No však já vím, já jsem myslel, jestli dveře vpravo nebo vlevo. No vlevo. No, jsem si mohl myslet. Pěkný objev, Vasio, už musím dusat. Jo, běž, dobrou chuť. A ještě jednou si pečlivě prohlídnu, kam ukazuje ten stín. Ukazuje to stín té věže, kde bylo to okno s tím okem, že? Ukazuje to stín věže, na který se dívá to okno s tím okem. Když to říkám, tak to zní absurdně úplně. Jo, no, cool. A tam někde nahoře byla ta socha. Ty sochy nahoře jsou jakoby na tom mostě, co vedou přes tu kolej stínu, kde byly ten ohňostroj. Jo. A kolej stínu postavila Van Gea. Jo. Ředitelka.
OK, no dobře, tak teďka jdu za tou latači a chci si domluvit tu konzultaci. A tam je sekvence místností taková, že napřed je ta zborovna a někde nad ní tušíš ředitelčiny komnaty. Nicméně, jako před každým správným ředitelem, tam sedí nějaká sekretářka, v tomto případě sekretářka muž teda. Ale sekretář mi přijde, že nevyjadřuje to samý úplně, jak si to člověk představí. Ale budeme říkat sekretář. No. Dobře. Dobrý den, pane. Právně, pane. Chtěl bych si domluvit konzultaci s kolegyní Latači. Tím hovří na tebe oči. A paní ředitelka vás pozvala? Ne. Já jsem teď přišel s tím, že bych s ní měl rád konzultaci. Dobrá, skonzultuji to s paní ředitelkou a dám vám vědět, akorát varuji vás, má plný rozvrh do začátku příštího týdne. To je moc pozdě, myslel jsem dneska večer. O jakou záležitost se jedná? Zaujala mě velmi její přednáška. Myslím si, že mám několik poměrně podnětných nápadů. Dobrá, zeptám se paní ředitelky, jestli vám najde pro vás 5 nebo 10 minut a pošleme vám vzkaz do vaší místnosti, pane. Právně. Dobrá. Je to v koleji knihy. Odmlčím ty dveře. Dobře, pošleme vám to tam. Ještě něco? Přimouřím oči. Je to důležité, sekretářko. Jaká si tak myslíte, že je šance, že si na mě paní ředitelka udělá čas? To není moje místo, abych něco takového definoval. A co když bych měl nějakou důležitou informaci? Můžete ji sdělit mě? Nebo předat vzkaz, který předám paní profesorce Latači? Nebojte se, diskrétnost sama. Předejte jí vzkaz. Pan má důležitou informaci stran jedné dámy. Konzultace dnes večer. Pozvedne na tebe obočí, ale vzkaz si zapíše. Před odchodem si sice potichu, ale slyšitelně šouknu. Je to takový ten táhlý, dlouhý, jedovatý. Odejdu. Pečlivě za sebou zavřu dveře. Hned jak zavřeš dveře, tak slyšíš, jak sekretář stává a jde vyvětrat. Odebírá okno. Dělám si mentální poznámku, až se někdy budu chtít dostat k paní ředitelce, tohle to je ideální způsob. A pokračuji na místo setkání se svými přáteli, které jsme si tak pečlivě a prozíravě domluvili. Teofilus je v koleji mince, že jo? Jdu se kouknout k jeho pokoji. Pokud chvíli zavoleš před jeho dveřmi, tak Teofilus vyjde v nějakém bodě. Ahoj Teofile. Ahoj. Mohl bych se tě na něco zeptat? Máš teď čas nebo chvátáš někam na hodinu? Aha, chápu. Dobrá, tak já půjdu s tebou, abych tě nestrižovala. Dobře. Zaslechla jsem, že prý tu někdy na škole byli démoni a zajímalo by mě, jestli si to nepamatuješ. Teofilus mi nic neříká. Dívá se na tebe takovým velice zpytavým pohledem. Jo? A kde jsi to slyšela? Včera na plese. Dobře, od koho jsi to slyšela? Nejsem si jistá, tak jsme se bavili, co se tu zajímavého děje a dělo, ale kdo přesně to říkal, si už nepamatuju. No a víš co, já bych strašně dál věděl, kdo tu říká takové věci a posílá lidi za mnou ohledně takových věcí. Zvlášť, když o démonech se tady nemluví, Lisandro. A proč se tu o nich nemluví? Učitelé to nemají rádi. Aha, to jsem nevěděla. Zajímavé. A pamatuješ si to nebo ne? Já jsem ten, kdo se ptá teď, Lisandro. No dobré, tak se ptej. Od koho jsi to slyšela? Myslím si, že mi to řekl, no určitě mi to řekl Korbel, ale od koho to slyšel, to už nevím. Korbel, tak toho si přidám na seznam. Ale já myslím, že přišel s vámi. Ano, je to kamarád? No a chtěli jste po mně, abych vám pomohl s nějakou mezerou v zóně. To pořád trvá, předpokládám. To je pravda. No tak od koho se to dozvěděl Korbel tedy? No tak to ti řekne, stejně se musíme potom sejít ohledně toho. To asi dává smysl, tak v tom případě bych vám to asi řekl potom, co myslíš? Vycení na tebe zuby. Dobře, tak jo, ale slíbíš mi teda, že mi to řekneš, tím pádem o tom něco víš, tak jo, tak my se přijdeme zeptat někdy později rovnou s Korbelem. Já ti rád slíbím, co budeš chtít. Našklebí se. Tak počkej. Chtěla bych pravidlově dosáhnout toho, aby mě měl radši. Teofilus. Dobře. No dobrá, Teofile, já jsem si myslela, že s námi opravdu chceš spolupracovat, alespoň to znělo tak, co Korbel říkal, a to víš, určitě by to mělo o svoje výhody, my jsme velice, velice schopné trio, tak doufám, že budeš ochotný opravdu s námi tu spolupráci navázat na nějaké víc přátelské úrovni. 11.
tak se na to je uznale podívá. No, přátelství je jedna věc. A to, že jste mi ještě nenabídli nic jako proti službu, je věc druhá. Ale ano, jestli se mnou máte takhle přátelské úmysly, tak jsem ochoten být vám víc nakloněn. Dobrá, tak už ti nebudu zdržovat, užij si hodinu. Někdy no, se za tebou stavíme. Takže přidáváme jeden zdroj výhody pro Lisandru teda. My jsme mu ještě nic nenabídli. Korbel si jako minulý den k večeři staví v koleji ruku pro jídlo a dojde za kamarády pravé poledne do koleje mince. Aby mohli poobědvat spolu. Vejdu do menzy a vidím, že už je tam korbel a plní si talíře. Je to zapečené ragú se sýrem a takový smažený hroudičky s kečupem a se sýrem. Mm-hmm. Jako u mě? Ne, u vás. Jo, a korbel si něco vyzvedne v koleji luku, kde si vyzvedne. Jo, středa, jo, tak dneska tam je celý pečený salátko. A různé přílohy. No tak to je hustý. Beru si ho celý. To tě asi jako zabijou všichni, kdybys tohle to zkusil. Já si beru taky celý salátko a je mi to jednou. Ty tam nejseš. Neš! Hele, já ho zkusím, chci ho zkusit vzít celý. A říkám, to je pro kobřucha. No co blbneš, ozve se všude kolem, hej, nešahej na to, to budem jíst. Vy jste ještě nejedli? Je 12, polož to zpátky. Aspoň půlku si vezmu. A to už přichází personál, no to nemůžete, ukrojte si porci pro sebe, pak se můžete skočit pro náš úp, ale rozhodně žádné vynášení salátka. Dobře, vezmu si aspoň hlavu. To a ti asi projde. Tak beru celou hlavu. Ty volně hustý. A pak si k tomu uříznu normální kus masa, to sním a tu hlavu beru kobřuchovi. Tak za vám dojde korbel s hlavou salátka, no. A přátelé, přinesl jsem vám dárek až z koleje luku. A dávám jim prasečí hlavu. Příteli, vytrysknou mysl si do očí. Ty víš, jak mě dojmout. A zakousnu se do čumáčku. Ne korbelovi, ale prasátku. Kobřuchu, věděl jsem, že bude žrat. Chci teda hodně žrat. Dobrá, tak po nějaké době chroupání a pozorování s polootevřenými ústy kobřucha se zmíním o tom, že jsem mluvila s Teofilem. Wow, mám taky poznámku, nesmím zapomenout, že kolem oběd, nebo teďka po obědě máme jít za Hukem, aby přesvědčil holuby, aby vynesli ven tu zprávu pro naše kámoše venku. Aha, máš pravdu. Takže potřebujem napsat. Jo, přesně, já ji musím napsat. A já ji taky můžu napsat, ale umím napsat jenom korbel. Je to jasný. Budem zase někdy trénovat. Každopádně, co tam napíšem, musíme počítat s tím, že to bude čistý ten démon. Asi bych chtěla napsat to místo, kam mají přijít, ne? Musíme to zjistit, teda to místo, protože to furt nevíme. No, budeš muset dojít za Ifigenii, jenom se tam stal takový menší problém. Byla jsem za Abery a trošku jsem se zmínila, že Fina měla ten parfém a voněl stejně jako ječí v kabinetu, takže... A řekla si, že to dostala, od Ifigenie, co? Je to tak. Sakra. Ano, úplně to nevyšlo tak, jak jsem chtěla. To nevadí. Ale ona by to stejně ze mě dostala, to nemělo smysl. Takže taktika je jasná. Já musím zjistit, kde je ta... Trhlina nebo... Trhlina. A vy musíte napsat dopis, nebo ty. Jo, ale tak to ještě potom, co to zjistíš. Ještě teda někdo musí zajít za Hukem. A někdo, já bych měla dál luštit ty... To nebudu tedy jako říkat nahlas, jo, říkám to normálně šeptem nějaký věci. Ty spisy od Jači, abych zjistila, co tam psala poslední den. Něco o... Kirkovi, nebo o Podrily. My teda musíme Huka, mimochodem, ho musíme pronést kolem Rubinhy kabinetu do věže z holuby. A musíme propašovat. A abychom to stihli, já mám od 13.45 tanatologii, což tanatologii. Si Korbel... Jdeme spolu. Všichni tři? Teomanas a Bary, no paráda. Takže já bych zkusila asi tu návštěvu u Huka, protože jsem asi už zjistila, že teď jen tak nedozvím se něco o Podrilem. Ale pokud jsem vám to ještě neříkala, tak vám říkám, že Jaču měla nějaké podezření, že se něco nekalýho děje ohledně Podrilího, možná na něj měla nějaký vydírací materiál. Ascalos
vlastně měl něco s tou elfkou Lany. Je to tak. Nějaký to rande měli. No, asi spolu něco mají, nějaký partnerský vztah a tak. Myslím partnerský ve smyslu business. A ještě nějaký jiný asi. Dobře, takže my se sejdeme na tanatologii. Asi jo. To musí sebou psací potřeby. A možná to si píšem rovnou tam. Kouřuchu pořád ještě si nikomu neřek o tom smrzlým. Ne, neřek. Měl bych? No, možná jo, já nevím. Může někdo zjistit, že jsi tam byl? Ví to někdo? Neví to nikdo. No dobře, tak je to na tobě. Technicky by to asi šlo zjistit, protože jsem tam nakreslil znamení. Mhm. Ale nikdo tam nebyl od té doby. Dobrá, to je zajímavý. Tak teď zase mimo charakter, kde jsi našel vlastně přesně? Ve sklepení koleje meče. Protože že jo, to tam někdo musel pronést pravděpodobně po večerce. A do sklepení, kdo se tam tak mohl dostat. No, Chabros byl slitej, takže možná kdokoliv. Máme podezření na někoho, nějakého studenta ze koleje meče? Asi ne, co? Co učí Anekvos? Anekvos učí šerm? Tak Anekvos už je fakt mega podezřelý. To jsou ty další podezření? No, on chtěl tu práci jači a potom jsme ho potkali v ten den. V 22.50 jsme potkali Anekvose, jak šel někde po chodbě. Bylo to prostě takový zvláštní. A to bylo v ten večer, kdy ona zmizela? Jo. O půlnoci už nebyla v kabinetě a tady to se stalo v 22.50. Mhm. Ale teda Anekvos podepsal ten... No to je zajímavý. Kyselos, Rubin, Hivru, Naki, Anekvos. To jsou jaký podpisy, nebo co? Arch, který ležel u jači na stole, když zmizela. A bylo tam, že chtějí, aby odstoupila z vedení Latači, že ji jako svrhnou. A jači bude mít to dočasně ředitelkou a potřebovali na to většinu učitelů podpisů, ale měli jenom 5, ale potřebovali 6. Z rozhodnutí na poloviční většiny učitelské rady je ředitelka Latači s okamžitou platností zbavena funkce ředitele a při nejbližší příležitosti má povinnost vyklidit své místnosti a opustit budovu školy. Nadpoloviční většina rovněž rozhodla, že s okamžitou platností bude povolen vstup do školy osobám hledajícím pomoc a léčbu do naplnění kapacit. Dočasnou ředitelkou bude jmenována profesorka Jači. Dne 17. července si mými podpisy stvrdili to, co jsme říkali už. Jači, Kisevos, Anekvos, Vrunaki, Rubinhy. Tak to by mě fakt zajímalo, co se tam stalo. Ale helejte se, jestli chybí zápisník tady s Podrelim prostě a ona, Jači si myslá, že asi se tam něco jako nekalýho s ním děje, tak to je prostě taky podezřelý, no. Jestli to nebyl ten Podrely. A taky jaké zvážení, a to už jste možná zvážili, vlastně jakoby dvě věci. Za prvý, když by se tohleto podařilo, tak by se mohli volně proniknout libovolné množství démonů, což by mohl být záměr někoho. A druhý, my jsme ale nezjišťovali, jestli se někomu z učitelů nezměnilo chování v poslední době, že? No, to je pravda, no, to jsme nezjišťovali. Tak to si myslím, že by taky mohla být docela jakoby dobrá cesta. Zvlášť pokud se zaměříme na tyhle ty čtyři, že jo? Protože jedna z nich je mrtvá. A pak mě taky napadlo, jak ověřit, že někdo z nich je démon, přichystat někam ten velmi silný obrazec prostorovej a až tudy bude jakoby někdo procházet, tak ho do toho jakoby lapnout. A když jakoby se nic nestane, tak ani nejsme prozrazený a víme, že ten někdo jakoby není démon. To je dobrý. Mhm. Což u toho Anekvose teda bych asi dost teď předpokládal, protože ty důkazy, které si proti němu jako označila, tak to jakoby je dost, no. A dobře, tak a budeme ještě zkoušet investigovat nějak víc toho Podrelyho, nebo zkusíme zadupnout prostě na Anekvose? No. Případně ještě jedna věc, je tam ta zvláštní nová elfka bohatá, což by taky mohl být démon. To jsem zjišťoval, ale nikdo o ní nic neví. Nebo jakoby skoro nikdo neví o tom, že sem přišla, všichni se tvářejí hrozně udiveně. Určitě to neví Vrunaky a Rubinhy a Apolony. Což jsou teda mimochodem ty tři lidi, kteří to nepodepsali, že? Ne, Vrunaky to podepsala, Rubinhy taky a Apolony ne. Apolony to nepodepíše, ty se i ptali a to nechtěla podepsat.
A jinak každý z těch, co to podepsali, mohli mít nějaký svoje vlastní důvody, že jako asi bych to tady neschazovala do jednoho pytle, že prostě nějaký tým bude dobrý a nějaký špatný a nevíme furt jaký, ale prostě bude to asi o těch samostatných lidech z toho vždycky. To je jasný. Jo, tak třeba já jsem si to nejdřív nemyslela, já jsem si myslela, že prostě ty jedny budou dobrý a jedny špatný, ale asi ne. Jo, mně právě přijde, že let's grow může mít jakoby ty opravdu ty humanitární důvody, no. Jo, no, je to tak. No tak to, asi to zkusíme nějak s tím Anekosem. No tak u něj bych začal zjišťovat, jestli se mu teda teď nezměnilo to chování. Jo, tak jo. Má teď nějakou hodinu? Anekos? Ne. Jo, má etiketu. Etiketu? Mě vždycky překvapuje prostě toto složení těch hodin. Dobře, takže on má etiketu. Zajímavé. Ježde, to je Kroll? To je Kroll, Ondro. Pěkný, to budeme pěkný. Muset stavět velkou past. Jo, to zvládnem. Tak já bych šla před tou tanatologií, tak já si stoupnu před tu hodinu etikety a poptám se pár těch studentů, co budou vycházet, jestli si nevšimli, že se profesor Anekos nějak změnil. Tak co kdybych já dala ten můj skvělej zaklínačský meč, co tu mám, dovnitř té pasti. Pak ho sice nebudu tím moc zabít, ale určitě to takovýho démona by mohlo zaujmout. A někoho, kdo šermuje hrát. To já bych si spíš myslel umístit to před jeho dveře a pak zaklepat, ale... To je taky docela dobrý. Tak jo, jdeme s tvojí verzí. Jednoduše to chcem udělat. Dobře, tak to je jedna linka a vlastně tomu se můžeme pověnovat poměrně i všichni dohromady. Teď, no, nevím, teď. A dáme to před tu hodinu etikety a necháme tam všechny. Když se ten obrazec... Když tím démonem, ale tam bude hrozně bojovníků mezi nima, teď to je dobrý, promiň Chalíku, ale to by bylo dobrý, nechat tam spoustu studentů s mečema s ním. No minimálně ho oslabí, ne? To bude fajn. Já mezi tím namíchám nějaký plynej jet a uspíme ho. Jo, to mimochodem bychom taky měli, aby se jakoby sám sebe nezabil potom. Tak nějakej jakoby... Jo, to je pravda vlastně. Plynou bombu, co mu tam hodí a on jakoby pak vypne. No, to je blbý. Já se na to zapomněla, že oni se ještě můžou zabít. No. A nebo... Víte, jak se ty démoni bojí takových těch předmětů posvěcených? Tak já jsem zrovna nechala ten náhrdelník posvěcený s Izaurou, ale... Možná máme ještě něco posvěcenýho, nemáte něco v inventáříčku, v kapsičkách, nebo v pokojíčku? Já mám ty rukavice, ale to asi nebude fungovat, ne? Jo, vždyť když jsi se dotýkal těch démonů, tak já je to... Já si to myslím, že fungovalo na démony, no. Tak vidíš, tak tomu stačí potřást rukou. To je dobrý a určitě pokud to nic neudělá, tak je to poměrně dobrá známka, že pokud něco takového udělal, tak no, takže to možná neudělal. Ale pro případ, že by to něco udělalo, bychom asi měli mít připravenou nějakou ústupovou cestu. A respektive nějaký plán, jak ho teda zlikvidovat. Tam stejně asi bude muset přijít v úvahu ten obrazec. No. Takže zpátky k tomu obrazci. Předtím, jak jsem se chtěl zeptat. Když je to prostorový obrazec, tak stačí ho stejně kreslit na zem? Jenom? No to asi ne. No můžeš nakreslit 2D slabší obrazec, ale 3D silnější obrazec. Jakože my toho vytvoříme z něčeho, nebo... No, musí to být z něčeho speciálního. Jako to, co tam byly nějaký příklady, že prostě umístíš jako nějaký drahokamy spojený, taky nějakou, já nevím, zlatou nití prostě do toho tvaru, bude to fungovat třeba. Paráda. Kolik máte drahokamů? Já mám ten jeden červený kamínek z toho. Hele, ale já bych teďka nejdřív stejně vyřešil toho ptáka. Jo, to určitě můžeme, já jenom poslední poznámku k tomu, pak to můžeme opustit, vždyť my mu můžeme poslat nějaký anonymní dopis, jo, ve kterém bude něco jako víme, co jsi udělal, nebo víme, že jste chtěli svrhnout ředitelku, a pak třeba dodat, máme stejný zájem, přijďte kdy a tehdy tam a tam. Tam bude za otevřenými dveřmi ten obrazec. Jo, to by šlo, no. Jo, to je dobrý. Tak fajn, tak tohle máme z cesty jakože vymyšlený a teďka můžeme klidně ale počkej, ale mohl bys mu zkusit potřást rukou a když mu to bude nepříjemný, tak říct, pardon, oni jsou nějaký kousavý nebo tak něco, aby jsme věděli, jestli na to nějak reaguje. No, to by šlo, teď jde
otázka, jestli ten démon nepozná, že se ho dotklo něco svatýho, no, ale... Se můžeš jenom otřít o něj, aby nebylo vidět, kdo to byl v davu. Třeba jo, poplácat ho ve frontě na jídlo. Jo, to by ale šlo, když tam bude extrémně hodně svědků, tak on nebude moc nic udělat. A když se budeme tvářit jako nenápadně, tak akorát nás pak musíme žít s tím, že nás může mít pak v merku. Nebo mě teda, ale to si asi spojí. Ale nemáme teďka třeba jakoby ještě hodinu času nebo něco takového? Já myslím, že jo. Kobřuk spořádal prasečí hlavu. Mhm. Máte 55 minut do další hodiny. Takže Korbel vyráží znovu do Kolestínu, asi po páté už. No je, už to tam znamená jako své boty. Ano, ano, jdeš přímo k pokoji Ifigenie. Klepu. Kde je zamčeno? Klepu. Nedostaneš odpověď. Už jsem se mohl třeba dávno poptat, kdo má jaký obor a jaký mají předměty. Dobře, no tak v tom případě jsou tam nějaký lidi? A jo, teď je taková volná hodina pro většinu studentů, takže ano. Ale než by tam byl jako velký provoz na té chodbice. No tak, dobře, je tam někdo, koho znám. Marinos. Marinos, čau, čau. Dokud byli? Prosím tě, neviděl jsi Ifigenii? No ne, ale ta podle mě má teďku hodinu s Bčkem. Je ono Bčko, aha, to je teologie nebo etiketa? To je etiketa. Díky. Jak to jde jinak? No dobře, co šrotíš se zítra na zkoušky? Já tomu dneska dám tak 2-3 hodinky. Jasně, hele, a nebudeš si třeba učit geografii, nekromancii nebo mytologii? Ale to už jo. Můžu se to učit? Můžeš přijít na to doučko? Jo. No tak se stav. Tak jo, kdy můžu? Kdy máš volno? No večer. Večer jo, v kolik? Já jdu po kartografii, jdu na terapii, ale předtím? Asi se můžeš stavit předtím, no. Máš hydrologii nebo informační vědu? No to nemám. Tak přitom, co? To by šlo. Tak jo, díky, jsme domluvený. Jasná věc. Poplácá tě po zádech. Au. Jsem byl cvičit. Jo, vypadá to, že tam máš nějakou výzvu. V pořádku, cože říkal, že má etiketu nebo teologii? Etiketu. Aha, takže koukám, že všichni budeme čekat na stejném místě. Dobrá, tak já přijdu do pokoje, zase vyhledám ty dokumenty, které jsem předtím schovávala nějakou dobu. Aha. No a snažím se najít písmeno P. Dobře, než se pustíš k dokumentu, nebo možná jdeš přes pokoj k dokumentu, ale pak tvůj pohled zůstane na tvém stole. Otočíš se znovu k dokumentu a pak si uvědomí, že na tom stole leží něco, co tam předtím naleželo. Přijdeš dál a jsou tam dva předměty, jeden z nich leží na tom druhém. To druhý to menší je nějaký vzkazík na papírku, ale na něm sedí nezrovna jako povědomá, ale podivná figurka vyřezávaná ze dřeva. Je to siček. Je to koník, který má na sobě tašky. Vypadá velmi podobně akrobatovi. Ještě Maria. Dobře, tak jdu rychle se kouknout. Je tam nějaký obrazec na zemi, teda zkontroluji se. Nedí. Tak dobrý. No, běžím k tomu. Dobře. Dobře, je něco na tom papírku? Ne z té strany, kterou vidíš nahoře. Díváš se na papírek, které chci říct. Já se bojím, teď se fakt bojím. Ty se tak tváříš, ale tak jako normálně. Oblídnu to místo. Ráda bych si hodila, jestli tam najdu nějakou zvláštní věc v okolí. Počkej. Můžeš. Tak a chci zjistit, jestli dokážu poznat, kdo tam byl v mým pokoji a jestli chtěl mi něco provést, jestli tam nějaká pas. To zase brzdil, jestli ti chtěl něco provést. Paráda. Je 8. Tak jsem si docela jistá, že je to v pořádku, tak jdu se kouknout na papírek. Výborně. Zvedneš papírek a úplně stuhneš, když si přečteš, co tam je. Není tak zásadní asi ten vzkaz, jako to písmo, které velmi dobře znáš, z mnoha vzkazů, které už si kdysi v historii dostávala. Na tom papírku je napsáno 16.00, teda Sakolé knihy. Lysandře dochází její minulostí právě teď dostihla. Jajaj. Je to ta zlá učitelka? Ne. No, ano, je to přesný rukopis. Fakt? Zrovna týhle? Ach jo. No to je blbý. Tak ale to zlá učitelka. Jsou k tomu nějaký detaily? To je Lysandřina backstory, nevím, kolik víte. Dobrý.
Vlastně jako víte toho asi dost, víte, že mám akrobata, kterýho jsem zachránila, když oni mi chtěli jako ho v ní misi dát, že přivedu nějaký tady ty kouzelný zvířata, myslím, a že budou zabitý a zpracovaný na různé lektvary a věci, co prostě využíváme. No, akrobat byl zachráněn, každopádně a já jsem musela utéct a asi mi hrozí nějaký nebezpečí, když jako na mě někdo z té školy narazí. Snažím se vyhýbat všem tadyhle s tím špionům elfským, řekněme. Zlá učitelka má jméno Cilliren. Ano. Jako ne, jako já nevím, jestli zlá, no ale jako hodně přísná a bála jsem se jí trošku. Ten Alessandria si představovala opravdu celkem brutální výcvik, no. Je to tak. Tak. Fajn. No, tak jo. Tam se Lysandry teda nechce, ale vzhledem k tomu koníkovi, to je fakt špatný. Takže Lysandra místo luštění jde hledat akrobata, i když tuší, že asi ho nenajde. Děláš něco s tou figurkou? Je velmi hezky vyřezávaná. A vypadá fakt přesně jako prostě můj akrobat? Nejspíš to dělal někdo, kdo opravdu viděl akrobata. Vypadá to jako celkem čerstvá práce. Lysandra si možná vzpomíná na něco podobného. Lysandra na konci minulé kampaně, to si myslím, že si pamatuje, asi prostě zadala Walterovi, aby udělal figurku pro Prisku nějakou takovou dřevěnou. Aha, paráda. Tak to jsem si vzpomněla, myslím. Walterovi jsem to zadala, jo? Ano. Ježde. Dobře, ty se trošku uklidním. Vím, že jsem domluvená za nějakou dobu, že se sejdem na tanatologii a domluvím se se svými novými kamarády, co uděláme a nemusím tam mít sama, že jo, taky. Tak jo, dobrý, už jsem klidnější. Jdu si číst chvilku a chci zjistit něco o tom potrylem. Dobře, jak postupuješ? Ježdane! Hledám následovně. Vzhledem k tomu, že naše jména byly vzadu a nebylo to vlastně vůbec nějak abecedně. My máme u sebe číslo 426, jo, a Podrily má u sebe číslo 304, takže hledám 304. Podle mě dojdeš teda na začátek čtvrtého šanonu a tam zdaleka nejseš u 324. Dobré, tak jdu do třetího nebo druhého šanonu. Druhý šanon nemáš? Takže do třetího. Ano, třetí je teda plný. Popsaný od začátku do konce. Tak kouknu si zase na začátek. Jasně, začátek tak nějak odpovídá tomu, kdy tam Jači začala působit. Což víš z toho prvního šanonu. Aha, to je trošku zajímavý, ale a co bylo v tom prvním šanonu? Jo, to bylo úplně něco jiného, to byl deník. To byl takový deník. No, tak prostě hledám hold v tom třetím šanonu, no. Jestli tam je nula na začátku. Postupně luštíš, prokousáváš se, není tam jakoby nula, je tam ten rok, kdy začala radši působit tady. Jo, aha, jo, jasně, už to. To jsem hloupě nedefinoval konkrétně, můžu doručit. Teď je rok 426, teda to mě nedopadlo. 426, ano. Jo, jasně. No, jasně, dobrý. A dejme tomu, že třeba 10 minut ti stačí, protože se jakoby vžíváš do té šifry, ale pomalu to začínáš jako být schopná i skoro jako překládat velmi rychle. Jo. Tak v roce 324, který najdeš, nenajdeš žádný iniciály POD. Aha, no dobře, no. Je tam teda hodně, no. Tak jo, a víš, co bych si ještě přála najít? Něco o TEO, jako Theophilus. Theophilus. Jasně. Dobře, zase, kde jakoby začínáš hledat? Jo. Vím, že už je tu hodně dlouho, ale nemyslím si, že je třeba 150 let, takže jo. Nevím, kdy začínala ta čtvrtá knížka, třeba 400 nebo 350. 350 třeba, no, jako přibližně, no. 350. Tak to projíždím a jakmile znám nějaký to jméno, tak se zastavím. Často asi narazíš na trojpísmení, který odpovídá nějakým člověku, který ho tady znáš. I třeba Korbelovi. Jasně. No, kdyby tam byla Apol 423, jako Apolony 423. Takže hledáš učitele a vždycky zkontroluješ. Jo. Dobře, já si myslím, že teda ani náhodou prostě, jestli chceš stihnout stát u etikety v půl, nemůžeš projet všechno od roku 350. No to neprojedu všechno, prostě pár. Pár, třeba 15 let stihneš a jsi si velmi jistá, že tam jako není nikdo z lidí, co znáš prostě. No. Dobrý. Žádný učitel. Pak teda bude 2.13.25 a máš čas se stihnout dostat k etiketě. A my máme čas se podívat jako Břuchovi. Břuch si přeje
teda vyrazit do knihovny, kde už dneska byl jednou, ale nejdřív půjde na svůj pokoj. Mm-hmm. Takže jdeš s Lisandrou. Jo, vlastně my bydlíme stejně, no, tak jo. A na pokoji chci vyložit ty kožený desky, co jsem odřezal, a naopak si zkontrolovat, že mám sebou erezi zub, a ještě bych se... Ne, to nechám, protože to jsem si... To nechám, protože na to nemám suroviny. Fajn, v mým pokoji nikde žádnej vzkaz není, jo? Od toho člověka, co mi tam nechával ten vzkaz třeba jednou. Žádný vzkaz. Jo, to není asi překvapení. A chtěl jsem se mít hlavně proto, abych se jako trochu přezbrojil. Mám pocit, že by mohlo začít jít do tujího. Takže tam chci nechat tyhle ty suroviny, s sebou si chci vzít ten jed, možná do nějaký torničky, nějaký základní alchemistický vybavení, kdyby bylo potřeba umíchat nějaký rychlej plynej jed a určitě nabroušený nůž i sekirku. Pohoda. Tak a potom chci vyrazit do knihovny. Ano, tak třeba za 5 minut si přezbrojen ke svému uspokojení. A vydáš do knihovny, kam teda můžeš dorazit v 1.05. Fajn. A chci jít do toho místa, kde je to okno, na který ukazovalo ten stín. Není úplně na místě přesně, kde bys ho čekal, ale dostaneš se někam, kde jsi si poměrně jistý, že je to samé okno. Pro jistotu vyhlédnu ven, abych se o tom přesvědčil. Geometrie odpovídá to, co vidíš venku určitě. To, co vidíš vevnitř, možná ne tak úplně. Tudíž zkontroluju stěny a vypadá to, že jsou tu jakési mohutnější, jakési jinak záhadně řezané. To asi úplně ne. Tak v čem jakoby spočívá ta geometrie jiná? No, že prostě tak, jak jsi šel tou věží, že ti přišlo, že za A jdeš strašně dlouho a že jsi udělal možná moc otoček doleva na to, aby skončil u toho okna, ale musí to být to okno. Mhm. Dobře. Takže teď je šance, že jsem někde jinde. Někde podobně jako mě to přesunulo posledně, ne? To mě to přesunulo na místo, který už jsem pak nenašel a tam jsem našel ten plakát, ten obraz s tou hádankou. Tak teď se mohlo stát něco podobného. Dobře, nikde okolo není nikdo. Nikde okolo není nikdo a ty u regálu knih označeným nějakým kódovým písmenem E. E. Nejdřív se podívám na všechno ostatní než knihy a jestli někde není zase symbol oka. Symbol měsíce, hvězd, týhle planety a slunce. Mohla by tam být nějaká knížka, jako to je zdobená nějakým takovým symbolem, ale říkáš si, že je to taková spíš náhoda možná. Patrně na ní šahnu. Je to nějaká astronomická knížka. Rychleji prolistu, jestli z ní nevypadne nějaký lísteček. Nic nevypadne. Dobře. Pro všechny případy odříznu obal. Jasně, máš obal. Vrátím zbytek knížky na místo. To podlaha. Jaká je tu podlaha? Je tu koberec nebo dřevěná nebo tak? Je tam podle mě koberec po té chodbě. Jako nějaký, možná značí si nějakou cestu. Hlavní ale v tom regálu. A bude asi dřevěná podlaha, tak. Chci postupně projít prkínko po prkínku, jestli není nějaké uvolněné. Do štěrbin zajedu stahovacím nožem. Jestli náhodou tam někde není dutina. Nic očividného nenajdeš. Jako dutina tam asi určitě nějaká bude, ale neskýtá žádná tajemství. Smutně se zamyslím. Tak zase to nebude snadný. To strop. Strop je také trámy. Dřevěné. Projdu ty knížky. Je podle hřbetů někde autorka Fangea nebo Zviria nebo Ediny? Vidíš, že nějaká knížka od Edymy by tam skoro mohla být. Tak na tu se extrémně chci podívat. Jasně. Je to nějaká magická teorie. Bez obrázku. To za ní. Není za knihami na regálech něco? Tady ne. Jen další knihy zezadu. Jo. Na mostě nebeské modrá Julieta zří jednu ze svých dcer. Skoro hodiny druhé. Odtud ti ukáže X. Skrývá tajný směr. Je tu něco s X? Je tu nějaký kříž? Není. Jinak ten text mají všichni k dispozici podle mě taky. A nějaká kniha, která se jmenuje Smer? Tady to vypadá, že všechny knihy jsou od autorů na E a nic se Smerem na první pohled nejdeš. Jasně, tady jsou všichni na E. Dobře, co kdyby to X, jakoby nebyl křížek nebo X, ale bylo to doplň písmenko. A to písmenko by bylo E.
Protože tady jsou knihy od E, je to tu regál E. To znamenalo by to něco? Sklon hodiny druhé odtud ti ukáže E, skrývá tajný směr. Tajný jsme, tak moment. Je za knihovnou nad kolejí Luku, ale to už je úplně extrémně přes 2-3 rohy. Tyjo, já jsem úplně tím, nemám nápad žádnej. Nenapadá vás něco? Vůbec já toho... Tohle vůbec fakt nevím. No a já to udělal tak těžký. Oh, pardon. Ty dcery mají být ty sochy, ne? Nebo co to bylo? Ty dcery jsou nejspíš její žačky. No a právě, a tady jsou nějaký sochy těch jejich žaček. No, jakoby je úplně extrémně možný, že jsem na úplně extrémně špatném místě, protože to je celý takový úplně jakoby pofiderní. No je to dost pravděpodobný, vzhledem k tomu, jak se tu Pavel směje. Tak, projdeme si to. Takže máme nápovědu, hledáme nějaký X někde. Bylo na tom zrcadle nějaký X? Ne. Byla tam hvězdička. Taky co je ten smer? Směr? Smer. No, ten jakoby... Napsaný smer s velkým S. Taky na to koukám, že to je jakoby velký S a znamená něco slovo smer. Není to třeba nějaký místo, město? Super, ne? Česká sociální demokracie, ne? Ano, to je pravda. A teda jejich směr je opravdu tajný. A... Je tady nějaká sociální demokracie na této škole? Nic takového jste nepotkali. Jsou tady nějaký politický spolky? Nějaký mladí demokrati nebo vždycky, jo? Mladí republikáni, mladí socialisti? Asi ne, hele, asi ne. Na mostě nebeském. Takže je mrtvá možná. Byla přirovnávána k nějakému slunci, měsíci nebo k nějaký hvězdě? To si nemyslím, to si nepamatuju. No, jakoby je pravda, že ještě skon hodiny druhé může být jakoby ve dvě ráno. No, a že to může být něco společného se souhvězdí masakra. To mě nenapadlo, ale to tam akorát... Není nebeský most nějaký souhvězdí? Nebo něco jako mléčná dráha? Ne. X skrývá tajný smer. Není nebeský most nějaký přechod do posmrtného života? Třeba, že by to byl její... Nějaký pomník. Jo, doufám, že nám to unlockne nějakou další abilitku aspoň, nebo něco, protože tohle je teda... Za to dostane minimálně 40 levelů. To teda nemůžu. Plně je to šílený, čím jsme všim všechno prošli a jakoby si to ani pořádně nepamatuju už, jak to všechno bylo a teďka to ze svých záznamů asi nevydoluju. Paráda. Jako, no, já mám 10 stránek poznámek a tohle je z toho jako něco. A teď, jakoby, já přemýšlím, jo. Jsou dvě varianty, dost asi zásadně odlišný v tom, co bychom měli dělat. Buď jsme tady, nebo já jsem tady, my jsme tady jako na nějakém správném místě, tzn, jakoby pokračuju tady s tím Ečkem, anebo prostě jsem to úplně jakoby pokazil od začátku, což vidím tak na 60%, že to tak je. A je potřeba se podívat znovu na nebeský most, najít tam tu Julietu, zjistit, jestli se nekouká na nějakou ze svých dcer. To jsem pro sebe pro teď uzavřel, že má 3 jakoby ty významný svý žákyně. Tak to si myslím, že je docela dobrá stopa. A sochy tu mají všechny. A teď jde o to, jestli se třeba jejich pohledy někde nekříží, ty vole, skon hodiny druhé, to bude něco s tím stínem, jako, nebo jestli se ve 2 hodiny pohne prostě ta socha, nebo a něco tak, jestli ve 2 hodiny nepřijde fluktuace v té bariéře, do mě z toho úplně jako bolí hlava prostě. A tady na tom místě, abych to zkrátil, tak jestli to pamatuju správně, tak socha Juliety je i na mostě, který je mezi tou věží Kisevose a Latači. No, tam je jenom ta mozaika toho oka v okně. Tam je mozaika oka v okně. Jo, takhle, tam není žádná ta socha. A to oko je ale u Kisevose, ne? Jakoby. Ano, to oko je, ano. A vidíš tím okem nějakou tu sochu? No, to oko, když jsem se jím díval, tak ukazuje na nějaký úplně přesný místo ve věži Abary, úplně jakoby na jejím vrcholku. Tam jsem to prohledával,
tam jakoby nic není. A sem jsem se vlastně asi dostal tak, že Vasia vypozorovala, že na konci druhé hodiny, ale jako školní, ukazuje ta věž přímo na tohleto okýnko, respektive její stín. Takže jakoby je to vachrlatý, co si budeme povídat, je to vachrlatý. Jo, ale to je docela dobrý. Ale ukazuje to sen, no. A tadyhle jakoby je knihovna a nějaký knížky a je tady knížka od té Ediny, což u mě jakoby je nejvíc podezřelá, protože ta studovala prastarou magii, podstatu kouzlení a katalogizovala boramskou anomálii, což jsem taky vlastně chtěl zjistit, co to sakra je, ale... No dobře, a tak je možné, že je tam nějaká tajná chodba třeba? No, a jako ještě můžu prohledat další okolí, ale stěny jsou standardně tlustý a na první pohled tu není nic jako patrnýho. A je tam nějaká mezera někde? Chybí tam nějaká knížka? Je tam někde nějaká mezera? Určitě no, určitě to není narvaný. Tady ty knížky docela fluktujou ven dovnitř. Takže to vypadá, že je to normálně využívaná část té knihovny. Jo. Tak si nemyslím, že to bude vysloveně knížka, ale spíš jako nějaká, víš, třeba nějaká, pokud jsou ty police, vypadá, že jsou hodně starý, Ano. Tak něco s tím, jestli jako tam není nějaký, víš, prostě mechanismus, že třeba... Dobře, to je dobrý nápad. Jde pohnout těma policema, jde za ně zatahat. Jo, jo. Ještě. Stane se něco jiného, než jo, tak jako by to udělám. Police se skřípotem a takovým tím zatřešením, když si říká, že si z toho vyletí ty knížky všechny, nebo ne, posune o kus dál, ale to je taky všechno, co se stane. Podívám se tam, jestli mezi tím a zdí není něco. Míň prachu, než všude jinde, něco napsaného na zdi, co přes ty regály není vidět a tak. Zvláště X. Jen pavučiny a prach. Nějaký X vyrytý na tý... Koukni, jestli tam není nějaký pavouk s křížkem na těle. Wow, je tam nějaký křižák. Ale dejme tomu, že ne. Jo, dobře. Je tam nějaký autor, co se jmenuje Smer? Je to seřazen podle abecedy ty knížky? Tadyhle jsou autoři jenom na E. Aha, autoři na E. A tohle by mělo být X. Aha. A žádný z titulů se nedá říct, že by v sobě zahrnoval nějaký X nebo Smer. To je nejvíc. No, to se asi říct nedá, že by to takhle neplatilo. Určitě tam je někdo z X ve jménu. Určitě je tam nějaká analýza směrodatných odchylek třeba nebo tak. Jsou tam nějaký prkna do X? Je tam nějaká zvláštní knihovna, která vypadá jako X? Kdyby tam bylo něco jako nějaký očividný X, tak jsem to řekl. Dobře. Jasně. Hele, tak já tady akorát ještě to chci důkladně prohledat hodem na kejklíře. No, to jsem si dva. Tak a já hážu 7. To je málo. Znechuceně si odplivnu, a to je hodně velký plivanec, a jdu zpátky, přičemž jdu po schodech a všímám si té zvláštní geometrie. Šahám jakoby na zdi, koukám se, jestli někde nejsou nějaký značky a ve kterém místě mě to jakoby tak posune, nebo kde je ten rozdíl, jakoby jestli mezi spodním patrem a tímhle patrem, víš? Jo, vracíš se teda k nějakým centrálním schodům, kolem regálu D, C, B a A, jak by se logicky dalo čekat. Ale jako ten prostor, ať se ho snažíš analyzovat, i pak opatroníš, kde to vypadá úplně jinak. Prostě nejseš schopný si to v hlavě srovnat, je to celý nějaký úplně divný a podezřelý. Ale vzhledem k tomu, že to se v tomto zámku děje poměrně často, jo, tak je to tak, no. Takže tam je A, B, C, D, E. A E je jakoby u zdi a to je celá jakoby část té věže. Ono to jako Ečko tam má co jakoby oblast, že jo? Každý písmeno tam má mnoho knížek od těch autorů. No hele, a co kdyby jsi se kouknul na X ještě? To bych mohl. Dobře, jdu se podívat na X. To by teda mělo být asi ještě vejš, nebo něco takového. No, myslím si, že se dostaneš třeba k M-ku a pak ta řada najednou končí. Teď se jako rozlížíš, kolem jsou oblasti prostě podle nějakých oborů a ne podle abecedy. Ale zase je divný, že by tam někde to N-ko a zbytek nebylo, akorát v podstatě to nevidíš. Dobře, prohledám širší okolí. Hledám pokračování tohohle toho regálu. Tvoje toulání postřihne nějaká knihovnice, co tam chodí okolo. A potřebujete něco najít, pane? Hledám, mělo by to být v tomto oddělení. Svazek od autora Opaleska.
Opoleska. No, toho neznám, ale určitě to bude u písmene O. No, tady je první půlka abecedy, do druhé se budete muset vydat trošku dál. Vemte si sebou nějaké světlo a když tak volejte, pokusím se vás najít. Kdybyste potkali jako opici, tak jste zašel moc daleko, vraťte se hnedka zpátky. Ještě, cože? Jako knihovníka, jo? Uk. Jo, a vy nemáte pro studenty nějaké lucerničky? A jistě, pušte si tady to, co visí tady na stěně. Jo, báječné, děkuji vám. Ok, tak to je hustý. Tak jděte napřed po tam těch schodech a pak dvě odbočky doleva, jednu doprava. A pak chvíli jděte rovně, tam najdete Enko. Dobře, já vyrazím, ale aha, ještě předtím asi promyslím nějaké jako opatření, tak jestli chcete, můžete pokračovat zatím k někomu jinému. A to by asi šlo, můžeme skočit na Korbela. Korbel odešel od Marinose na chodbě v Kolejstínu. Takový oči, vy teďka děláte taky hustý věci, já vůbec nevím, co mám dělat. Jo, neměli tam ten deskovkářský klub? Hrál si s těma týpkama 6 divů na nádvoří dole, no. A to bylo tady ve stínu? Ano. Tak si jdu podívat, jestli tam jsou. Teďka asi ne, teď je tam, lidi tam obydvaj. Tak já jdu hledat profesora Kirka do jeho kábuše. Podle mě tam musíš projít přes kantínu Koleje knihy, kde teda jako se znáš, že Kirk tam obydvá. A výborně, jdu si k němu sednout. Dobré poledne. Já tady budu dojídat, takže za chvíli ti ten stůl nechám. No, pane profesore, já vlastně jdu za vama. No, tak prosím. Chtěl jsem se zeptat, jestli byste na mě neměl chvilku a nepomohl by mi s jistým problémem. A jaké povahy je tento problém? Nedovedu řešit všechno, nejsem bůh. No, tento problém je dovednostního nebo duševního charakteru. No, to jdete za mnou správně. Jde o nějakou mentální potíž, se kterou bych mohl pomoct? Přesně tak. Já se od mládí specializuju, krom toho, že jsem drsný bojovník, za to jsem si mohl všimnout. Vidím. Rozhodně máš spoustu modřin. Poplácá tě po rameni po modřině. Au! Pardon. Tak také, se snažím vedle toho soustředit na lovecké znalosti a jednou bych chtěl být hrničařem. Ale právě v tom je ten problém, protože poslední dobou se strašně ztrácím v lese. Prostě vždycky přijde takový blok a já se prostě najednou nedokážu zorientovat a přitom dřív mi to šlo úplně v pohodě. A chápu, to zní jako nějaká, no skutečně, porucha mentální povahy. Dobrá, můžu ti něco připravit? Tom říká, ale nějaký odvar, co s ním pomůže? Můžeme to i vléčit dneska večer? Šlo by to zítra večer? No určitě. Dobře. Přijď ke mně do kabinetu, všechno tam vyřešíme. Mimochodem, já jsem tady Kirk, podá ti ruku. Jo, těší mě, já jsem Korbel. Tak jo. A proč mi se nevím s Kirkem žádnou hodně? Já myslím, že jsem se s ním asi teda ne, evidentně. Ty podle mě ne, no, ostatní dva ano. Těší mě, jestli, proč a Kirk je co za rasu? Člověk. Tak dobře, nic nebudu říkat. Taky mě těší a těším se zítra večer. Tak jo. Kirk dojedl a jde vodný svůj tát sídlem. No, vím, kde se koná hodina i etikety, to bude někde předpokládat. Jo, někde dole. No přesně, někde dole v Bčku, no. Budu směřovat své kroky tam, ale nechci jít hlavní chodbou, ale chci jít nějakou vedlejší a vytipovat si tam nějakou prázdnou místnost, která vypadá, že tam nikdo moc nechodí. Určitě není problém, zvlášť když zajdeš do jižního křídla, tam je prázdných horních patrech spousta. Fajn, vyberu si nějakou a díkou na ní vyreju X, abych věděl, která to je. Výborně, a teďka vejdu dovnitř. Je to prázdná učebna, nepoužívaná. Jsou tam nějaký židle, lavice a tak? Skříně? Jsou. A skříně taky? Ano. Výborně. Tak chci, tady budu teďka 15 minut rozjímat a chci vymyslet únikovou místnost. Dobře. Jako večerní entertainment pro mé přátelé. Protože jinak Korbel neví, co má dělat. Takže skříně se velmi hodí. Jsou tam aspoň dvě? Jsou tam čtyři, všechny jsou otevřený a plný nějakých harampádí. Takže ty skříně vezmu a viděli tam takovou čtvrcovou místnostku v tom rohu. Jasně. A do jedné z té skříně udělám díru dozadu, aby se jí dalo projít.
A tu bude tajná místnost v Útěkovce tohle. Tak a do ní naházím všechno to harampádí si skříně, tam něco zajímavého. Je tam lecos, no. Nevím, tyjo, prostě nějaký dřeva, nějaký čistý papíry, štětce, látky, a tak ještě může být prostě nějaký nádoby, kyblíky, prostě. Naháže tam všechno to harampádí a do něj, na jeden z těch papírů, ale já nemám čím psát. Najdeš tam nějaký úhel. Tam napíšu korbel a to tam schovám do toho harampádí, úplně na zem, jo, a zahážu to tím harampádím. Teďka tu skříň zavřu, všechny zavřu a z lavic udělám překážkovou dráhu, tak aby to chvilku k těm skříním. To si myslím, že je tak akorát to, co stihneš, než budeš muset vypadnout. Tak, i korbel se setkává s Lisandrou u učební etikety a my se teda vracíme ke Kobřuchovi, který vyráží do dungeonu. Kobřuch má na sobě nějakou košili z hrubé tkaniny. Aha. Kobřuch má u sebe i nůž. Kobřuch rozsvítí lampičku a pokud uvidí někde v okolí nějakou další lampičku, tak si ji vezme taky sebou jako náhradní. Mm-hmm. Kobřuch popojde pár kroků do tmy ukázaným směrem. Představu si to jako chodbu, je to správně? No, taková ta chodba mezi regálama. Jak to, že jsem si ji nevšiml dříve? No, ona tě poslala napřed do jiného patra. No, tady jsou všude chodby, je to jako hotový bludiště, teď už jsi jako, řekněme, hodně daleko od toho stolu té knihovnice. Jsi prostě hodně daleko vnitru té knihovny. Tam, kde začíná ten regál, ta chodba, tam si svlíknu košily. Od spoda ji začnu párat. Najdu u stěny jakýkoliv výčnělek. Určitě. Na ten uvážu tu nitku, co se mi páře z mé košile. V řádku. Pokračuju dál, mám lucerničku v ruce, náhradní se mi bimba za opaskem, ruku nervózně svírám na topůrku sekirky svýho řeznického sekáče a vím, že mám přesně za pasem tu kouzelnickou hůlku. Jdu a trochu se potím a vzhledem k tomu, jak mi se takovým tím zvukem párání se ubývá látka na košili, tak doufám, že to nebude daleko. Všichni jsme jistě měli ty sny, kdy chodíme na zí po škole. Kobřuchovi by to tolik nevadilo, ale myslím si, že všichni ostatní jeho spolužáci by pak měli noční můry o tom, jak Kobřuch chodí nahý po škole. To nechceme, aby se stalo. Jdu do tmy. Pamatuješ si instrukce od knihovnice, které se snažíš dodržet? Opravdu tam ty zatáčky jmenované jsou, ale tady je všechno zatáčky v podstatě. Jdeš tmou a potom, co se dostaneš k rovnému úseku chodby, tak ti zbývají třeba 2/3 té košile. Tady regály nejsou popsané. Znepokojí tě to. Spoza některých regálů se ozývají škrabavé zvuky, občas nějaké cupitání, občas poryv vánku, ačkoliv tady to všechno vypadá uzavřeně. Už dávno sem neproniká světlo z oken. Mm-hmm. Začínáš být nervózní, košile se dostane až na třetinu. Najednou nad sebou zahledneš písmeno P. N-O se očividně minul po cestě, ale jsi rád, že jsi našel aspoň Péčko. Dobře, já jsem se chtěl podívat na hřbety knih, abych zjistil, u jakého písmena jsem, ale teď jsem zjevně u Péčka. Jo, jestli se zdíval po cestě na hřbety knih, tak to ti absolutně nepomohlo, protože tam byla taková všehochuť. Všehochuť. Dobře. Ano. Jsou ty knihy nějaké jakoby úplně obyčejné, nebo se v nich dají poznat nějaké jako přinejmenším jako starý knihy, nebo tak jako tajemný knihy? Ale v podstatě jakýkoliv typ knihy si přeješ, tak tam prostě najdeš nějaký z těch regálů. Jasně, takže tady jsou i prostě novější kousky. Jo, jo. Dobře, pokračuju dál. Tak od Péčka zvolíš nějaký směr, ten se ukáže jako správný, protože rychle projdeš Kvéčko, moc lidí od Kvéčka není, a pokračuješ dál. RSTUV, VTV, a potom popatříš na písmeno X. Mhm. X jsou asi pouhé 2 regály. Roztřeseně k ním přistoupím. Ovane tě pak historie. Odložím lucerničku na zem, vnajdu si nějaký výčnělek, uříznu nitku a uvážu ji za ten výčnělek. Dál už nepotřebuju se odhalovat. Dobře, tak s tím myslím, že tě jako zbyly skoro celá ta část s rukávama. Ale ten spodek je teda nenávratně ztracen. Aspoň něco. Prohledám místo. Kobřuch prohledá místo. Po čem se koukáš? Knihy mají opravdu autory od X. Je tam nějaká kniha, která se jmenuje Smer? Napřed ti přijde, že ne, ale
narazíš na poslední ve spodní police na kraji úplně mohutný svazek, který má opravdu na hřbetu napsáno Smer X. Jo! Juhu! Hezky. Rozhlédnu se okolo. Nepozorují mě ze tmy oči. Jiné než mrňavých roztomilých myšiček. Na potkánku. Přijde ti, že tě něco určitě pozoruje, ale nic nenalezneš. Dobrá. Kouknu se na okolí té knihy, jestli tam není někde nějaká jakoby past. A jestli třeba není jakoby to je jakoby nápad, ale abych to ilustroval, aby nebyla ze spodu té knihy přilepený provázek, který by provrtanou dírkou vedl jakoby pod regálem a dolů do podlahy. Čili se podívám, jakoby, jestli to tam není prostě pod tím. Vypadá to v pořádku. Jestli je tam nějaká past, tak je důmyslná. Fajn. Vyjmu knihu z regálu. Kniha je podezřelo lehká. Dobře. Otevřu knihu. Když otevíráš knihu, tak tvůj pohled přiláká náhlý pohyb za tou knihou. Čapnu potom. Hoď si na bojovníka? Nebo na kejklíře, každopádně stejný výsledek. 10, 6 a 4. Věc ti proklouzne, pohybovala se velice rychle, ale zjistíš, že tvoje ruka svírá něco, co se ti podařilo utrhnout. Je to malý zelený lístek s pilovitým okrajem. Takže to, co tu je, je jakoby nějaký oživlej dub, jo, třeba. Je to prostě lísteček něčeho, no. Vypadá to jako rostlina, tak. Jo. Dobře. Sevřu ho v dlani a protrtím mezi zuby. Rozbíj si držku, chuji. A chci mu zvýšit ohrožení tím, že dostane křeč do spodních končetin prostě a upadne. Já co s tím mám dělat teďka? Tak já si myslím, že to je jakoby... Hoď si asi, určitě si hoď. Jasně, a chtěl bych to udělat přesně, protože mám divoký talent. Oh yeah. 6 a 4 na vyšších kostkách, to je 10 plus 3 je 13. Moc krásné. Když to vyřekneš, tak magie z tebe vyproudí ven a neslyšíš teda, že by tam někdo se fláknul na zem, ale slyšíš takové křupnutí a pak něco lehkého žuchne na druhou stranu toho regálu. Dobře, opatrně, abych nerozkopnul lampičku, která mi svítí, se tam vrhnu. Vrhneš se tam? Připraven chytit někoho nebo něco, co tam je, ale jediné, co na zemi najdeš, je uschlá větvička podobný blízky, jako si utrh. Proč už se nepodíváš do té knížky? Strašně napínáš. Já jsem taky tady úplně nadržená na to. Tak jo. Takže nikde už to tam jakoby není. Udělal jsem tomu jakoby nějakou škodu, odpadla tomu větvička, ale zbytek jakoby asi zdrhnul, jo? Ano, tak by se to dalo interpretovat. Dobře, vezmu si i větvičku a jdu ke knize. Máš v ruce knihu, je velká. Ale překvapivě lehká. Chci ji rychle prolistovat pro případ, že by byla úplně jakoby vevnitř vyřezaná a byla by tam tajná schránka, nebo by z ní vypadnul nějaký tajný lísteček, vzkaz, nebo by bylo něco napsáno na přední, zadní straně na deskách v tiráži a tak. Knižka je uvnitř vyřezaná a je v ní tajná schránka. Juhu! Je tam krabička kovová. Jestli to bude další hádanka, tak přísahám, že to tady všechno zapálím. Otevřu malou krabičku. Poklad jsou ty přátelé, které si... Ne, dobře. Na krabice je nějaký text. Když ji otevřeš, tak uvnitř jsou tři takové jasně žluté tobolky. Jsou tam tři jasně žluté tobolky. Ano. Moment, já se zamýšlím. Není to náhodou tak, že Mozuny všelistá může mít podle nějakého ze svých popisů, která se liší, takovéto tobolky? Podle toho, co jsi četl, tak i popisy plodů této květiny nebo toho nějakých těch semenáčků, nebo jak se tomu říká, se je velice různý. Takže asi to nejde na zavloučit. Dobře. Pečlivě tu schránku zavřu. Chovám do kapsy. A to má jaký papírek? A... Vezmu si sebou. Jo, to je popsaný. No tak to si samozřejmě chci přečíst. Je tam nakreslený člověk a na druhém jako vedlejším obrázku je nakreslená koule. U toho je popis. Po požití tobolky získá konzument schopnost změnit se na skleněnou kouli o stejné hmotnosti jako osoba. Na to schopnost potrvá 60 minut. Ano, to má návod k použití. Jsou tam tři. Ano.
Ježíš, ta náhoda. Můžeme být tři koule. Uděláme si party. Já jsem dostal tobolky, ze kterých mi vyrostou z rukou další ruce. Hustý. To je taky docela zajímavý. Ale ty koule, to je dost ultimátní. Jsem zmaten. Dobře. Ještě tam bude nějakým jako malým písmem popsány různé vedlejší efekty. Po rozbití skleněné koule se osoba vrátí do původní podoby. Sklenit se ve skleněnou kouli můžete neomezeně po dobu 60 minut. Mhm. Počkejte, že ty se můžeš změnit v ní a odměnit. Ano. To je dobrý. To je dobrý, no. A když ještě skleněná koule, je tam napsáno, že se můžeš odměnit, anebo jenom, že když se rozbiješ. Ano, můžeš se odměnit, i když se nerozbiješ. Jo. No tak to je hustý. Třeba bychom se mohli prokutálet za bariéru. To by nějaké napadlo, nebo se nechat nabít do nějakého katapultu a vystřelit. Vystřelit a pak se, než se rozbiješ na zemi, změníš v toho člověka. Ne, tak když se rozbiješ, tak se promění zpátky. Tož no, když jako jo, právě. No? Takže by to mělo být v pohodě. Jo. Tak, a kdo bude ten dobrovolník? Jestli to bude jíst někdo jiný než já, tak rozhodně ne dobrovolně. Chtěl bych si vzít tu knížku. Mhm. Ty tobolky samozřejmě umístím někam hodně, kde to je skrytý. Ano, přesně. A no nevím, tak v okolí nic nevypadá, že jako že by... Ty, tohle všechno práce pro tři tobolky, jo? Ale zase jsou zajímavý, ale kdybychom to prodali, tak podle mě za ně dostaneme docela ranec. Jo, to ale ne, tak... To bylo asi tak mnohemkrát komplikovanější, než moje schránka na řetězu. Tobolky jsou super a třeba až nás budou chtít vzít do zdejšího bratrstva, tak to budeme, nebo sesterstva, nebo co to je, tak budeme nutně potřebovat pro splnění těch zkoušek. A no, no. Jakoby dobrý... U nás Ifigenia určitě by vzala za tu jednu tobolku, si myslím, ven. Jde o to, jestli tu není nějaký jakoby ještě lepší bratrstvo, než to Ifigenie, no. No to asi jo. Tohle je úplně skvělý mindfuck, mě se to hrozně líbí. A chci si vzít tohleto všechno a potom asi jít pryč. Protože mi bude začínat hodina asi. Naštěstí jsi připravil cestu po ničce, po které se dostaneš zpátky. Teda přišel si o košili, získal si tobolky a větvičku. Děláš něco ohledně stavu své polonahoty? Ne. Dobře, tak pohoršuješ úplně každého, na koho narazíš. To chápu. Nevím, jestli pohoršíš i Korbel a Alessandru, až za nimi dorazíš, těsně před otevřením dveří. Takhle to teďka holky nosí. Každopádně jste teda před učebnou etikety,